Mluvíš dole, když mluvíš, když telefonuješ, tak mluvíš dolů. To je pravda. No, uvidíme. Můžu se ptát? Jo. Tak Davide, máte s očelám dovolená, jak jsi s ní užil, jak jsi trávil? No, tak bylo to dobrý, jo, první let. Tak myslím si, že dobrý. Ty vole. Co? A co se ptal? Na to, jak jsi trávil dovolenou. Vole. No dovolená, jo, šlo let. Co jsem tam potom byl? Ty vole, dovolená. Ještě jedno, už to promyslím. Ještě poslední otázka na závěr, mohl bys fanouškovi vysvětlit, proč se ti říká Mr. Kolmic? Tak asi protože mám dobrý nahrávky, no. Nevím, to tady vlastně Richard Wagner vymyslel tuhle přezdívku, takže asi proto. Dobře, dík. Kolik to bylo 6, 2? 7. Můžem? Můžem. Další kuriozní moment, na ledě se objevila kachna, jak se co na to říkáš? No, viděl jsem to poprvé v životě, jako, nevím, kde se tam vzala, ale naštěstí jsme si ji včas všimli a nic se jí nestalo. Že tady pokažím zápas na hat-triky. No, jasně, tak běží. Máš je zapnutý? Jo. A jo, už dobrý. Čau. Zdravím vás u rozhovoru po víkendovém tripu s Petrem Kuchtou z NHL. Co to máš za tým? Chicago. Já už tě vidím v Chicago, skvěle. Ne, tak... Tyhle ty tripy jsou právě výjimečný v tom tmelení party, všichni jsme se na to těšili. Můžeš vypíchnout nějaký střípek, nějaký top zveřejnitelný. Zveřejnitelný, nevím. Na co se teďka po těch dvou dnech strávených venku těšíš nejvíc? Teďka nejbližší věc. Nejbližší věc, až jdu domů, lehnu se do postele s přítelkyní. No. Napis rozhovoru bude hat-trick pro Johanku s Emičkou, jo? S Johanka s Emičkou. Kluci, tak jak jste spokojení s prvním ročníkem, nebo s prvním, nevím, jak to mám říct, prvním turnajem o pohár Luboše Voříška? Protože tady ta hra je... Tyba, nevím. Vymaš to! Ty víš, že nemůžu... Kluci, jak jste byli spokojení s prvním ročníkem turnaje o pohár Luboše Voříška? Tak moc spokojení nejsme, ta organizace byla velice špatná, i když to byl první ročník, tak nejsme spokojeni s tímto turnajem. Jedním slovem fiasko, bylo to prostě špatně organizovaný, bylo to vedený proti určitým hráčům. Patrik byl světová jednička, jasná, ten turnaj byl prostě nalosovaný tak, aby Patrik skončil už ve skupině, Luboš, byl tam podvod podle mě. Potom jsem byl obviněný já z korupce v zápase o skupině, když jsem jako jediný byl schopný držet krok s Jurym a byl jsem obviněný z toho, že to bylo domluvený, což je absolutní nesmysl. Potom jsme odhalili taky, že každá půlka stolu je jinak dlouhá a samozřejmě Luboš si vybíral, když byl tříseťák, tu kratší, aby mohl střílet na delší stranu, takže bylo tam toho dost a jsme určitě nespokojení. Bohužel vždycky, když jsme chtěli zníst protest, tak Luboš řekl, že chce donést 500 korun správní poplatek a že to pak vyřeší. Bohužel ty peníze už jsme pak zpátky neviděli, ani se nevyřešilo, takže špatný. Asi Luboš si přišel na slušný peníze, protože vybral určitý částky od některých lidí, takže
jak říkal Ludvajs, nic jsme z toho neviděli a nic se nedělo prostě, no, špatná organizace. Sam přesně tak a ještě bych doplnil, že 3 týdny jsme tady poslouchali, jaký Luboš neporazitelný šampion a nakonec nejkratší zápas turnaje byl ten finálový, kdy dostal Luboš asi 11-1, 11-2, bylo to za 2 minuty hotový, takže špatný. Vidíte nějakou šanci, že se do druhého ročníku může něco změnit nebo zlepšit? No tak, když si to vezme do rukou určitě někdo jiný než Luboš Voříček, tak určitě. Přesně tak, já doufám, že si to veme organizaci druhého turnaje pod sebe někdo jiný a že Luboš se do toho nebude montovat a uvidíme tu jeho výkonnost doopravdy tak bez podvodu, jak by měla být. Tak jo, díky. Tak začneme. Zčukat na mě. Začneme klasiku, jo, hodnocení zápasu, tak se nevím, ničeho se nebojí, pak se chytnu třeba. Co, jenem? Jsem již dneska vydřený vítězství 7-4 nad Hodonínem. Jak jsi ten zápas hodnotil? Vedli jsme dva. Jak to dělá, že má tak krásný vlasy? Jak to dělá, že máš tak krásný vlasy? No, tak dneska tady máme týmovou akci, tak jsem si, tak jsem si tady vyfénoval vlasy, nagiloval a normálka. Dneska máme týmový večírek, tak jak se na tady tu týmovou akci těšíš? Prostě moc se těším, s klukama si dáme nějakou limonádu a budeme povídat. Užijem si to.